Zdravím, jmenuji se Gustav do sportu. Máme tady Kajuru s Palkou a Elišku Panějkovou. Kajo, tebe bych se chtěla zeptat, jak hodnotíš svoji poslední sezónu? No tak, mohli jsme hrát určitě líp, ale mohli jsme hrát určitě i hůř. Většina zápasů byla povedená a nepovedená. Většinou se nám to vedlo v první polovině zápasu, druhá polovina se nám tolik nedařila, ale myslím si, že jsme mohli odvíst určitě lepší výkon, ale musíme na tom hodně zapracovat, hlavně na fyzice a celkovém sponění týmu. Dobře, děkuju. A Eliško, tebe bych se chtěla zeptat, jak hodnotíš své góly? Tak já své góly hodnotím tak, že jsem zase ráda, že jsem pomohla týmu aspoň chvilku. V tom zápase byla hrozná škoda, že jsme to v druhém poločase celé vypustili a nechali jsme si prostě dát úplně zbytečný góly, který jsme dostat ani nemuseli. Měli jsme tam ještě víc šancí, škoda, že jsme je neproměnili. A potom po výsledku 4-4 jsme šli na penalty, kde byla hrozná škoda, že jsme to nedokázali více proměnit a snad to bude v příští sezónách lepší.